aut policie a ostrahy snaží usměrnit prchající divoké prase. Policisté chtějí divočáka nahnat k otevřené bráně. Zmatený uprchlík ale naráží do jejich aut. Jsme otvírali další a další brány v marné snaze, že unikne do volné přírody. Po jedné srážce zůstalo prase ležet. Policista vystoupil z auta a šel ho zkontrolovat. To se ale najednou probralo a proti muži se rozeběhlo. Dvě rány kance nesložili, naopak on složil policistu. Povalilo mě na zem a na zemi mě začalo balchovat, kousat. Muž měl štěstí, že mladý kňour vážil jen kolem 50 kilo. Podařilo se mu ho odkopnout. A když na mě útočilo znova, tak jsem ho několika ranami už zasáhl a usmrtil. Kvůli honičce s prasetem mělo zdržení jedno startující letadlo. Vše ale mohlo dopadnout mnohem hůř. Hrozila obrovská škoda na majetku, bylo ohroženo zdraví a možná i životy osob v přistávajícím letadle. Divočákovi se zřejmě podařilo proniknout ochranným plotem letiště. Nebylo to poprvé. Kolem areálu letiště je nataženo více než 20 km plotů a slabých míst je v nich celá řada. To by se ale v brzké době mělo změnit. Počítáme s vyšším standardem oplocení. V tuto chvíli už se řeší výběrové řízení. Termín rekonstrukce zatím stanovený není. Ondřej Špalek, Televize Nova.